Dobrý pánové, od sebe. Policie. Dobrý, nic si nejdem. Dobrý, nic si nejdem. Běžte na stranu. Klidu, klidu. Klidu. Od tebe, bro. Pán tady se začal navážit, že tam jsem člověk se z nich dostal trošku. Teďka jsem mohl dovolit ochranku. Nebojte se, to zjistíme. Tak zbijete mě, že? Hele, já se k vám budu chovat tak, jak se budete chovat vy ke mně. Pakliže ke mně budete chovat špatně, za rámec zákona, tak já použiju samozřejmě veškerých oprávnění, kterými potom zákon umožňuje, jo? Každopádně v současnou dobu jste omezen na osobní svobodě pro podezření ze spáchání trestného činu.